Po zničení blízkovýchodních království na konci doby bronzové vojskem řeckých legionářů a takzvaných národů moří v historii opustili přeživší klany královských a kněžských osob svá obydlí. Putování novými zeměmi, hledání nových území, která by je mohly obsadit a vybavit jako nové politické formace, je zavedlo na různá místa. Někteří zůstali v mezitoku Eufratu, někteří odešli na východ a některé síly se přesunuly po moři na západ. Jedním z těchto míst byl Apeninský poloostrov. Žilo zde několik místních kmenů Latinů a Sabinů. Místodržitelé bývalých protostátů, kteří přišli, pocházeli z afroasijské rodiny vrcholů a jejich následovníci z etruského kmene. Ihned po příjezdu na místo nového nasazení jejich žoldnéřské jednotky najaté v severní Africe zničili přední náčelníky a jejich doprovod. Nespokojení Latinové a Sabínci z místního obyvatelstva byli podrobeni krvavému auditu. Většina obyvatel měla práva prostého plebejce, kteří jim byli přiděleni s minimálními právy vedoucích zemědělských nebo stavebních cechů. Některé kategorie zůstaly jako dělníci a učni. Během krátké doby, podpořené urbanizací, zvýšili počet obyvatel této enklávy. Prohlásili se králi Říma. Postupem času, když nabírali sílu, tito architekti výstavby států zavedli instituci otroctví s pomocí dobyvačných tažení proti sousedním kmenům. V té době bylo důležité mít velkou populaci. Byli potřeba stavitelé lodí, paláců, rolníků a vojáků. Tento stav pokračoval až do roku 800 před naším letopočtem. Ale tady je smůla. Po celou tu dobu hromadění síly a soustředění bohatství ve svých rukou čelí dědici kočovných králů a faraonů lidovým povstáním a nedostatečné poslušnosti svých spolubojovníků mezi svobodnými občany, tedy místními domorodci. Ti, kteří měli sloužit jako podpora králům a jejich družině při zotročování otroků podle jejich vzorců. V moderním pojetí je lze označit za vrcholové manažery nebo lobbysty za hodnoty vyšších klanových rodin království. Generace těch, kteří zůstali naživu jako opora pro přicházející krále, se nemohli dohodnout na uzurpaci moci a výlučné kontrole nad dobytými sousedními kmeny. Faktem je, že tyto kmeny Latinů a Sabinců během rozpadu svých klanů dokázaly zachovat touhu po svobodě projevu vůle v otázkách rozvoje polis. Po generace si udržovali touhu po svobodě a štěstí ve svých rodinách. A když se jejich finanční situace stabilizovala, aby sjednotili Latiny do jakési komunity a stran, otevřeně se postavili proti svévoli charizmu. A o 2 století později dokázali carství dostat do situace, kdy jejich osoby musely buď opustit sídla carů, nebo zemřít. Senát se stal převládající mocí v Římě. Královské osoby takovou vděčnost nečekali. Faraonovi bratři se s takovým jevem setkali poprvé. Civilizovaný svět té doby byl zničen a přechod do doby železné teprve začal přispívat k vzniku nových spojení mezi logistikou a rozvojem. Více než několik generací se nazývali králi Říma a jeho správců. Vertikála moci a kontroly byla propletena s podobou bývalých království Mezopotámie nebo Sumeru. To znamená, že hodnotový systém afroasijské rodiny Semitů byl zcela přenesen do nových zemí, k novým národům. A ne příbuzné etnické skupiny a kmeny, ale přímo opačné indoíránské skupině Latinů, Sabinů a dalších italských etnických skupin. Kromě toho se snažili přijmout bohy Olympu, řecké, přizpůsobit se atributům boha Osirise, Egypťana. To znamená, že přivést lidi božstva Olympu pod potřeby královské vlády. To všechno nebylo předurčeno k tomu, aby se splnilo. Etruská rodina a její vládnoucí králové se svým kněžstvím nemohli odolat místním rodovým klanům.
S otevřenou, svobodnou a demokratickou rétorikou na náměstích Říma královí místokrálové a jejich jmenovaní prohrávali v očích obyvatelstva. Bohaté rodové klany Latinů, takzvaný patriciové, vedené svobodou projevu vůle a odporem vůči despotismu, s každým rokem a desetiletím zvětšovali průlom, rokly a rokle v carově moci. Což nakonec vedlo k místním revolucím a demokracii. Přechod státních vládních struktur od orientálního despotismu, od struktury s vertikálou moci uvalené Etrusky na republikánskou vládu Latinů k volebnímu systému, byl prvním krokem ke svobodě ve světových dějinách. To, co bylo praktikováno v řeckých městských státech zvolenými představiteli, nyní přešlo do nové fáze, do nové formace. Znovu se zrodil do rozsáhlé, naprosto nepředstavitelné struktury státu, kde sjednocení lidí neprobíhá na základě příslušnosti k jednomu klanu, ale k jedné územní jednotce složené z desítek a stovek klanů, etnických skupin a kmenů. Tento přechod bude vzorem pro ty, kteří si v budoucích staletích budou vážit svobody a vůle. Stane se z něj nejvhodnější a nejúspěšnější forma pro vládnoucí národy. Svobodné vyjádření vůle bohatých Latinů svrhlo královský despotismus Etrusků. Generace mimozemských peněžních měňů z břehů Nilu byly svrženy z piedestalu římské moci. Tato lekce pro nejbohatší členy afroasijské rodiny té doby bude nejdůležitější lekcí při uchopení pák kontroly nad kmeny a národy v budoucích stoletích. Už nedovolí, v moderních termínech, svobodným podnikatelům jakékoliv úrovně existovat paralelně s jejich byrokracií. Vždy a všude se bude spojovat s mocí, protože to vylučuje odpor bohatých vůči moci ze strany jejich držitelů. Oligarchie se stane nejžádanějším ve státech s potlačenými afroasijskými rodinnými hodnotami, hodnotami kněžské nebo královské a poté vládou hordy. S pochopením a přijetím této situace jako takové můžeme bezpečně předpokládat, které státy podléhají afroasijskému královskému biosystému a které jsou moderní demokracie s prvky egyptské oligarchie. Nebo jednoduše řečeno, kdo dominuje mocenským strukturám. Nemusí být přímými potomky těchto faraonů, kněží, králů nebo vůdců klanů před 1000 lety, ale také jejich vysoce postavenými agenty vlivu. Během staletí tito mocní lidé navázali vazby, vytvořili sítě interakcí, každý se svou rodinou etnického původu. Vybudovali si vlastní biologický systém, na kterém vycházela vertikála moci, kde úplná podřízenost všech úrovní byrokracie přechází v byrokraticky řízenou oligarchii s vlastnictvem všech významných i méně významných konglomerátů ekonomiky, kde je právo na ochranu před jakýmikoliv zásahy povýšeno na absolutní úroveň. V naší době bude propleten jmény různých formací, ale podstata charismu zůstane nezměněna.